siete uroši overa. No, konečně jsem tu, ty vole, a... To je, může být pro Dominika ten nejhorší den, ty. Ano, to je můj nejhorší den, dělají se všechny a spály. A jinak vítejte u dalšího videa z Body Simulator. Je to jinak tečka. A jsem tu z... Zdendovu! A jsem tu z... Skellyman! A jsem tu z... Xenonem! A jsem tu z... Už tady jim není, takže jdeme hrát. Konečně mám springtrapa. A jinak tady dole můžete vidět tyhle sny. Ty, já se nekam vole, nehejbej se kamero. Ještě mi to tyhle spadne a to bude můj tyhle další nejhorší den. Počkej, mám, je to vlastně jeden. A tady je jenom jeden. Takže já si první zase dám na bunny, jo? A pak si dáme zase... Spring trap! My name is Loading. Spring trap! Zdravíme tady požírá nějaký bombonky. Jsou divný. Pardon. Hej, divá. Takže já vám to vysvětlím. Tady to znamená... Nic. Že když se třeba ponul sem a tady můžete vidět move time, tak jenom kliknu a hned to mám nula. Takže nemusím čekat než to. Tady vidíte tady tu kameru, takže kliknu na... Tak vidíte, tady už je trochu vylezlý. Je tady i čika a to znamená, že mi prodlouží čas. Já to nastavím, abyste viděli i ten čas, to je jedna hodina. Vidíte? Že když je to kamera up, já mám vždycky kliknu, jestli budeme mít to kameru nasazenou. Kameru má teďka nasazenou. Nesete. Ale to znamená, že jsem mu trochu tady tak nás už té energie, koukejte. Vidíte? Jo, už tam máme 71. Takže já se zase pohnu něco dál a zase použiju Foxyka. Zase se koukejte tady, jo, jak trochu vleze. Jinak mimochodem tady z toho plišáka já dostanu k Vánocům. Kdyby někdo se ptal. Jo, Bunny je taky cool. A teďka koukejte, jak tady proběhne ten Foxy. Hele, no kamera. Jo, počkej, já myslím, že je to Bunny Simulator. Že jenom Bunny ho může zabít, ty vole. A už tam. Já myslím, že jenom Bunny ho může zabít, ty vole, on i Foxy. Tak je to i Foxy Simulator. Takže je to kam i Foxy Simulator. Protože ho můžu... Tady zase můžete vidět body. A teďka mi ty body jsou úplně k ničemu, protože já už všechny, že mám, ale to nevím co jak. Tady jsou i cheaty, že jo. To si nedávám. A teďka to zkusíme dát za spring trapa. A dám si hard mode. A pak si to třeba zkusí z Denda V, pak třeba Hugo potom, dá Hugo. Opět jsem řekl tvoje jméno. A já. Bím. Ale počkat, neřekl jsem, kdo je to Hugo. Vy nevíte, kdo je to Hugo. Oh yeah. Teď probovil. Vidíte? To je ten springtrap. A jestli je nějaká postižená kamera, já vám ji zase ukážu. Je tančící. Vidíte? Koza. Mečící koza? Tančící. Aha, tančící koza. Už mi nežerte moji bonbóny, snažte mi bonbóny. A to je to, ten malinký Golden Bunny. Já, it's me. Znamená, no, it's me, ty vole. Oh. No a on je jakože trochu postižený, ten hlídač, když dám to it's me, koukejte. Pojď. No ty boj. Hey, s tím hard modem je to hrozně... Jak to, že to v jedničce je springtrap? No já nevím, oni to nějak tady vole přidali do toho. No. Ty jo, teď to zase budu muset celý vůbec. Jo, kamera, já můžu odtud se přemístit tam, to je trochu divný. Já se s proměnutím napiju, tady jahůdkového. Jo? Jose. Můj Josek a Dominik ufnete. Kurva, relax vole. Reklama. Jo vole, my teď děláme reklamu na to. Na jahodovej ty vole juice. Relax. Relaxujeme. Relax. Jo kamo. Pozor, když si dáte relax, tak máte pak z toho velký relax. A umřete u fajfky. Jo, přesně. Pojďte. A on asi tu kameru sundá, tak tam it's me. Jo, pojď it's me. Tak, teď jsem tě trochu... Pojď! Jo! Já, hej, a ten Bunny se dej to zkusit já z Denda, bude? Jo, no. A asi já když řeknu z Denda, tak je to jedno, protože ty se Denda máš. Je to jedno. Čumte na tu... Špenát V, tohle je špenát. Jo, tohle, teďka hraje špenát V. Špenát V. Takže si dej start game a dej si teďka Bunnyho. Bunnyho. No, dej si Bunnyho. Klikněme. Co z Bunny?
Ty vole, tak tady se mi často nestává. Kam to jsou se mi jednou stalo, ale když jsem zapínala Five Nights at Freddy's. Já, ty se mnou to uvidíte. Viděla jsi to, kamo. Kamo, a dáme to ty na to. Ty vole, easter egg. To byl kamo, easter egg, jak se měl. A co mám dělat? Kamo, tak zatají to. Kamo, tak za to nejsi to, kámo, dejte tohle, co ty vole, like, kámo, dejte. Like. Hej, kámo, jsi kámo na chvilku zastalo srdce, ale kámo, než jsem jedno stalo, když jsem zapadnila Five Nights at Freddy's. Jo, to se často nesává. Ty kámo, co se ty, tak, Já jsem se teda nelek, ale je to libo. Já jsem si kámo úplně zastal, ano. Jo, to už jsem jedno stalo. Dej Freddy, jo, zase jsem uteče trochu energie. Jde to power left, tak teďka. Tady? Jo, a posud se dál. Jak, tady máš jo hodiny. Hele, Bonnie. Dej Foxy, jo. Dej Coxíka. Tak a dej 2A, víš co, abys ho viděl. Jestli jo, chci. A neběží ještě. Hej, kam zkus teďka zautočit ty. No, klidně. A kde je to guard věr, tak tam se dívá. Kamu, ale jako já jsem si docela ty moje... Lek. Nepotekej se. Bav, kamu, dej. To je nejde. Ne, on zapřel dveře, já jsem to slyšel taky. A pojď, dělej. A pojď, děčíku, ty vole, a všechny, ty vole. A i Freddy, jo, ty vole, daj. Bonnie nejde. Proč nejde Bonnie? No, teď můžeš Bonnie, jo. Bonnie, jo. No, ale teď už nemůžete použít Foxy, protože ten prostě poběží a pak už se tam prostě nevrátí do svý pirate-kou. Kamo, ale teď už se mi ty vole stal po druhý. Sorry, že furt o tom takhle mluvím, ty vole, ale kámo. A i tak je to libo. A kamak byl kam úplně stichal, ty vole. A on jenom. Já mám takový, kouk na strejdu. Pojď zase, kámo, dělej. Všechny, vole. Dej všechny. Všechny z toho, vole. U kámo už mám 25% a jednu hodinu. To nejde. A tady můžete vidět. O, teď nám spadla hra. A nemám i takovouhle tapetu. Lidi to na se. Jo, kámo, můžete. Za to jsem... Hej, kámo, tohle stojí ty vole... easter egg a jak svině. Kurva. Bunny, ty už mě ty vole jednou vystražila, že už mě nesu. A tam vlastně, tam se kouknu na kameru, tak tam asi ten bunny je, že jo? To už jste, že ho pochopili. Ty mu Freddy hlavu. To nejde, jak to mám jako hrát, vole. Dělej ty vole, normálně, máš klikky sem. A co Freddy? Tak ty vám musí se pohnout centrum. Zase. Pojď kamo, dělej, klidně sem. Aha, aha, tak Freddy dělá. Pojď kamo. Freddy jim pskare. Jo kamo, teď ho zabiju, ty vole Freddy. Ty vole, nech to. Freddy jim pskare. Nechám, waiting. Počkejte. The waiting. We will think every night to find a little man beside newcomers the Freddy play. A hepší! Diamond a pamatuju, jak se nám spalo. Jo, kámo, tak kdo nás mi zabil? Springtrap? Božas, já vyhrál. No, vyhrál si. Springtrap. Foxy. A teďka Freddy. Ale Bunny nás ještě nezabil, to na Bunny si vyhrál. A v podstatě Bunny nás už zabil, že jo? Nebo jakoby, ne, easter egg. No, hej, tak pojď teďka, Hugo, ty. Xenon! Tak, Xenon ne. Kurr! Aha, Tak se jmenuju Hugo CZ Xenon ne. Tak a ty hraj díka za Springtrap. Tak dobře, no. Diamonde. Musí dát hack? Jak jsme měli toho Freddy, já najdou hned prostě. Smateme ho. Najednou hned hlídač to bylo. Xeny, dej to. Tak jo. Hej, Xeny. Ksény! Hej ty vole! Tančíme. R. To je kamera R. Hej kámo, tady máme ty vole nějaký citoslovce, ty vole R. R. Kámo, na tady jsem video podle mě bude hodně lajků, ty vole. A že kámo, běž k tomu kámo. Jo, Springtrap tady. Kámo, easter egg, ty vole. Co si ho paní kámo? Ta hudba. Já určitě vidím, jak do popisku. Podnětkrát, nám se to už stalo taky. Jo, nám se to stalo taky, co z toho děláte za velkou ty vole tragédii. Jo. Vy jste ale blbečci. On to rozbil. Ty jsi z Dendamo se tady byl o moje BMX-ko. Ne, o skateboard.
Aha, no tak skateboard to není o nic lepšího. Ne, kamo, dej sem. Dej na to. Mrskni. A až tady bude yes, až tady bude yes, tak dej, tak klikni na ně. Jo, pojď, daj, pojď, daj. Ale tohle, dělej. Senky, dělej, senky, dělej. Ty vole, cože, teď byl poslepenej, ty vole. Kamo, kamo, objeví se nám, ty vole, ještě springtrap, ty vole, a já se kámo posedu. Senky, ty to neumíš. Chceš to, ty vole, senky? Jako jak springtrap, myslíš? No víš co, pocitíš ho. A musel bych vás objevit. To je taková ta fotka. Jo. Není to docela lepivá fotka. Come on, man! To je libový ten pan, já jsem si to zrovna uvěděl. Nikomu tady zvoní mobil. Jo, zvoní ti mobil, kurňáky. Ksej ty! Tak dej za kým ty. Ne. Come on, man! Tam pojď! Ale má 4 hodky. Prohraj. Ksenky, to jo, dělej! Jo, pojď! Ksenky! Come on, man! Senky, ty jsi to nezvolal. Kurňa, mě volalo nějaký číslo! Ty vole, hej kámo, tak ještě v tajstvom videu, ty vole, budeme mít to, ty vole, brejko. Ty krát. Cizí, ty vole, kámo, tak tajstvom videu se to třeba kámo, povedlo. Kámo, uplatil nějakou úplně strašidelnou fotku u toho. Já vím, no ty vole. Tak hraj kámo. Ty krávo. Ty ještě je toho. Dělej, hej kámo, já nevím, jestli stihneš hrát. Snad jo. Kurňa. Hele. Power left. Jo kámo, ale má kámo 5 hodin, to prohráš. Ty vole. Chudák Senky. No ty. Jo, prohrál. Tak jsem vyhrál, no. No, ty vole. Tak ty kapoj ty x, kalimene. No, you lost, ty vole. Ksenky to neumí, Ksenky neumí hrát. A já tady bude zase bunny. Bandy. Bonbon. Kámo, už natáčíme 11 minut, tak se to jako pospíš. Ty vole, ta písnička. Můžeš už jenom 2 minuty. Kámo? Kámo, můžu? Tak jo, je to naše. Takže do 2 minut musíš ty vás stihnout. Musí se tam. Ne. Meš. Kámo, zmačí číku. Číka. Manio. Bunis. Tak ho si jo. Dam, pojď. Pojď, kámo. Jo, pojď, dělej. A pojď, Fredo. A čiku. Nejde, chicken nejde. Jo, už si zmačnu. Co jsi lepší, když to volal? Je pravda, že ne, já měl jednu... Kámo, už 12 minut. Myslím, že už jsem to dělal s jiným klukem z naší školy. Kámo, jak mám jenom čemu? No tak bohužel, on už nehraje, protože nechtěl. No vole, slyšeli jste boom, takže... No, takže to asi vyhraneme. Takže to zase prohráme. Ej, a proč nepadl simulátor? Je vůbec takhle naopak. Já kámo nevím. Jak jako myslíš naopak? A tak to je, že když prohraješ, tak v podstatě prohraješ. No protože hraješ ho za bunny, jo, a bunny nemá rád, když je 6 hodin, ty vole. Protože ty vole musí stávat a musí ty vole dělat, vole, že jo, show v pizzerii. To kámo dává úplně smysl, ne? Ajo, ty vole. Jsi... Pojď! Jo, kámo, zabil nás, tady jsou kámo, mě zase zabili všichni, kteří nás můžou zabít, že jo? Kromě Čiky, kromě Čiky. Jo, ale Čika nás není, tady to nemůže snad zabít. Takže doufám, že se vám toto video sakra líbilo. A loučí se s váma. Vačice. A Skellymeek. Kellyman. A Hugo. Hovňousek. Tak se nám. A taky ovšem Diamond.cz. A taky uvidíme se u dalšího. Ano, a taky Bunny. Čau.